Čau, mám jenom odrazovi, dneska je tu Brawl Stars video, ve kterém jako se jako nic zajímavého není, ale nejvíc zajímavé je to, že dneska je tu kód, který vám dá 30 gemů. To se může objevit všude tady pod tohle video, takže dokoukej tohle video. A zároveň vás chci upozornit, že kód na 30 gemů je v jakýkoliv videu až do konce Vánoc, takže doporučuji sledovat i nějaké jiná videa, abyste získali nějakých těch 30 gemů. Takže jo, pokud si dnešní video bude vidět, tak se samozřejmě hoď like, taky odběr to dnešní a vám ještě na člověka a večer na sledování, jdeme na dnešní video. Takže už jsme tady rovno do Brawl Stars a dneska to nebude až tak obyčejný. Ale máme tady náš oblíbený spinner a v tomhle videu bych si chtěl po každé hře vylosovat brawlera a game od jakých si budu zahraju. Takže ten krásně vybral tady ten spinner, jinak sorry, že jsi nějak zalogovaný a měl jsem tady obrázky. A vybral se nám Leon, má 25. rank, to nechci. To nám hodně špatně teda začíná. Tak pojďme na game mody, kámo, a pojďme tady krásně dát a se zvědavý, co tady bude. A je tam jaký game mod a bude to druhý, OK. A druhý game mod je Brawl Ball, aha. Myslím, že to bude showdown, kámo, to je asi srandu. Pojďme se tady vsadit krásně tady to Leona, kámo. A ještě budu víc v minusy, kámo. To zní na stranu. Já doufám, že se mě nestíní budu dařit a jdeme prostě na Brawl Ball, kámo. Takže jsme krásně večer a jako tady bylo hodně těžší lidé, budu tady prostě to hráči a doufám, že tam nejsou nějaký triáteři, co tady volají na Discordu. Ale počkej, jdeme krásně vystřelit, kámo. Postarej se o něho, ale počkej, já jsem vystřelil. Aha, já jsem jim pomohl, aha. No dobrý, tak to je. Sorry, kámo, sorry. Já jsem chtěl vystřelit, ale reálně mi to vystřelilo prostě míč, jo. Okej, ne, on mě zabil Mortis. OK, tak tohle největší pil, oni nám dali gola. Oh, kámo, dobře. Aby to bylo lepší, tak mám Leona ještě více v minusu. Minus z pohárku. Takže pojďme na dalšího brouda, doufám, že bude nízky a je to Mac, OK. Zatím samý legendárky. A jaký to bude teda game mod? A je to první, OK. Takže to je showdownek, nice. Teď jste mi brát krásně Mac a rovnou se nahodit ještě solo showdownek. To se rýmovalo. Takže jdeme krásně na hru a doufám, že se mi tady v téhle hře bude hodně dařit, kámo. Takže OK, douky, jsme rovnou v další hře, pojďme si zničit tuhle čestičku a zkusit krásně sem a OK, tady je ta kolonra, pojďme ho rozhodit, ale očkej, on se dál gadget, radši tam nepůjdeme. Radši zrme na klídeček, vzít tady třeba tady tyhle čestičky. OK, nice, mám tři pravdy, ale počkej, tady je kol, to se za stranu. Ne, okay, mám málo životu. Tady někde bude, ne. Yes, kámo, jak jsem myslel ty, jo, ale pozor. Ne, nedávím mi dimit. Radši jdeme tady do kem, protože nechci byl tady s kukákem. On mě ta hodně rozmátil ty, jo, let go. Myslel tady krásně střelit, takže já to zatím mám jako výhodu. Tady je zatím můžu krásně vystřelit tady prostě tady to koltíka, ne, pozor, tady zase Charlie. Protože ještě tady ten skin, ty, jo, dneska. Ona mě dala ultiny, to je za stranu. On mě tady krásnou tu, ne, ona mě tam rozbila. Pojďme rychle utéct, rychle. Kámo. Tady nikdo bude na střelu, ne. Dobře, nikdo tady není, dobře, tak to jsem měl docela štěstí, kámo. Takže mám jenom Charlie, ty jo, sedm pár za stranu. Pojďme se aspoň nabít útinu. Ne, ona mě ne, došel na blízko. Hej, Charlie je tak OP a tak broken, že fakt jako mám chuť prostě rage quitnout. Ale máme plus 6 sporků, OK, dobře, tak jste fajn, jako. Takže si jdeme rovnou pro dalšího brouda a jaký to teda bude. A je to samo, jo. Sam se jde zahrát sama, OK, nice. A jaký to bude ta game mode, bože, to bude ta showdownek, kde ten je za mě asi o dost lepší. A je to druhý, takže to je ta Brawl Ball, OK. Takže zde máme krásně samíka a ještě se vezme krásně Brawl Ball. Myslím, že se sám krásně hodí ta do Brawl Ballu, takže to zatím asi nejlepší výběr. A jdeme rovnou teda do hry. Takže jsme krásně večer a já teda krásně tady vyletím. Pojďme tady krásně, o kámo, tady dát krásně útinu, pojďme tady dotrtit další brawlery, pojď, s kámo. O, my jsme tak cipli, to si já srandu. Mám, že buď ti nebrají u já srandu, ne, jdeme, pojďme všechny přiblížit, s kámo. Teď se to krásně zachránil tou gadgetou, ale pozor, jdeme krásně rozvíjet tuhle, let's go. A pojď Mortizáku, krásně let's go a let's go, máme tu první gol, kámo. Pojďme si pro další, jako, pojďme si pro další. Jdeme zajít krásně dát útinu, vám všichni budete zároveň i s kámo, pojďme tady krásně útinu, pojďme je rozdrtit, tyjo. Jde se na triple kill, OK, nice, kámo. A já si myslím, že mají gola, let's go, kámo. Dali jsme to privě, to bez zápotí, jako kámo, se. Ale furt jsem spokojený, jako mám krásný 8 pohárku. No a pojďme si vylosovat dalšího brawlera a je to Byron. Byrona jsem hodně dlouho nehrál. A game to bude, já doufám, že už to bude furt ten stejný, já jsem ten showdown, anebo něco jiného, že Brawl Ball. OK, padl mi tady krásně čtvrtý. Což tam má Wipeout, tyjo, Wipeout jsem strašně dlouho nehrál, ani na video, tyjo. Pojďme si vzat krásně Byrona, kámo. Myslím, že má pouze hodně hodí. Jdeme si zapnout hru a doufám, že tam teďko bude hodně dařit. OK, jsme rovnou další hře, tyjo. Environment vybrá hosa hezky, já jsem toho neviděl. A tady jsem, že máme krásný výhodu v tom, že můžeme tady střelit strašně na dálku, tyjo, ale tady bouchení v keři, tyjo, se zasadu. OK, tady budeme všichni vystřelit, tyjo, ne, OK, proč tak ještě nefunguje na to, aby se šinou jako šlo zároveň, aha, jsem naštvaný, tyjo, ale počkej, tady se oni krásně, dali jsem dva damage zároveň a jest, kámo, chcipněte, ne, pem malou životu. Tak aspoň kromě krásně zabít, jest, kámo. Máme už 4 kly, oni mají jenom 2 a pojďte je rozdrtit další, ne, já ti tady pomůžu kromíku, kámo, já nechci, abyste zabili ho, ne, já hlavně chci, abyste je zabil, pojďme se vílovat, ne, aha, je prostě gold dává tak velký damage. Yes, kámo, poslední 4 kily nám zbývají. Tak pojďte je rozdrtit, já jsem si, že to nás můžeme slánout, ne. OK, dá ta ultidu, tyjo, hezky jsem se vyhnul, ale pozor, je pem. Aha, tady je. Ne, to skot mě zabil, já sranu. Já tohle rovně kazím, tyjo. Tak, OK, pojďme se kazat gadget, aspoň na 100% tady trepím. Yes, kámo. Já mám několik, už prosím tě, nechoď na mě, ještě máš hypercharge. Yes, kámo, pemka ta zabila. Poslední kill nám zbývá, kámo. Ale ne, proč jsem to tak chcípl, já jim pak každý. Ale já si, že asi to krásně zvládnete, ne, jako kámo. Ne, pojďte, já tě vylu, tyjo, na ní, budeš asi na tom lépe než já. OK, krásně healy, je
s kámo, chcípni. Ahoj, se jak držet, už já srandu. Měl jsem zapl hypercharge, aha, mě zabil. A vyhrali jsme, yes, kámo, bylo to docela zmatený na konci. Ale jo, je to krásný, plus 8 párků, za to jsem spokojený. S těma párkama, konečně mám všechny jako tak jako vrácený skoro. Takhle si zároveň zahraju s Brawlera, se kterým jsem strašně dlouho nehrál. No a pojďme si vzít dalšího Brawlera, což je Spike, kámo, OK, můj oblíbený Brawler. A game lidíček to bude. OK, showdownek. Takže pojďme si dát showdownek a doufám, že se nám teď na posledního Brawlera hodně bude dařit. Takže jsme rovnou další řet, teď se jdeme krásně zničit tuhle čestičku. Máme tady kroužička z Jastranu, ty jo. A ti se úplně odimičovat, ty jo, z Jastranu, protože dáme se gadget a jsme se uchráníme a můžeme se healovat. Zášili ta, to není moc dobrý, ty jo, OK, healili jsme se. Já nevím, že tě trefím, ty jo, ale netrefím tě. Ty krou je strašně otravný, dělá se mi srandu, ty jo. A jsme tady zničíme krásně tyhle čestičky tady na okraji. Pojďme se tady krásně ještě skočit, ty jo, a jako pozor, tady Byron. Tady jdeme se aspoň tu ani rozumět, zjonžovat. A já jsem ani jednou trefil skoro. Já jsem mě srandu. Ale jo, počkej, se bojuje, ty jo, tam někdo útinu. OK, pojďme rozvrtit, já budu ten třetí, ne? Tady pojďme posledního Mortizáka zabít. Nemám ještě Byrona. Jestli nemáte toho star powerku, jestli může přes lidi, to není moc dobrý. OK, já tě chci zabít, my tady háníme okolo tady zdi, ty jo. A OK, já jsem mám první damage a já chci ještě další. Počkej, já tady rozvrtit, tady mého kamaráda Spajkyče. My jsme nejlepší kamarádi, ale počkej, ještě je Brower. OK, tady je Cold zase, ty jo, no, takový damage. OK, dobře, krásně se obránil. A OK, zabil jsem ho. Docela lucky, ty jo. A jo, OK, poslední tady je Spajkyčka, a pojďme rozvrtit jako třetí člověk. A já jsem ho viloval. Aha. Ne, OK, má málo životu. Má málo životu. OK, dobře, tak jsme prohráli, nevadí, ale asi máme krásně druhé místo. Za to jsem spokojený a máme i zvracený poárky. No ale jo, to je pro dnešní video všechno. Pokud se ještě video bylo, bro za like, tak je odběr zvonečkem. A jo, kamo. Užijte si to a pokud jste pochopili, co tady musí dít, tak máte asi tady. Takže jo, míst krásně a u dalšího videa, bro, se dáte.